Všechno sa letí niekde daleko, šest chorí Adoli žila červená karkulka, ktorá v podstate byla ružová. Jedno chtěla jít na návštěvu k babičce, tak šla cestou, necestou, až přišla k lesu. A každý les musí mít svou ružičku. Má pravdu. A tam uviděla jagody, tak je začala sbírat. Jagody drhala, hej, hej, jedna holka mála, hej, hej, jagody, jagody. Kuli viděl Bůh, skočil před ním. Karkulka neviděla, co má dělat, co se jí bušilo, ale řekla. Já jsem očička z vesnice, mám červené tváře a miluju více, a miluju více. Bob se nenehal tmát a spustil. Milovala to mého kůbe, možná, možná, ale ruka nikdy. Koupit si, že to chceš, pepličky, naučky se kováče, a kusí to kováče. Ale Karkulka dobře věděla, že byl hlavní stupnička v okolí. Že se si pamatovala, jak mi babička říkala, že to byl právě on, kdo jim vládě zlomil srdce.